Kdyby tady nebylo takhle podestláno, tak by tady bylo docela pěkně. No, uvidíme, co s tím. Asi nejlepší by bylo sebrat to. Kdy a jak vznikl nápad uklízet v lese? Popravdě řečeno, bylo to po únorovém posledním veřejném zasedání našeho zastupitelstva, kdy jsem tam slyšel od některých zastupitelů, že Úpice je ošklivá. To mě trošku nadneslo, a když jsem si uvědomil, že letos nebude žádný den země, kdy děti tady s igelitkami obcházejí lesy a čistí je, tak jsem si položil otázku, co vlastně udělat pro Úpici, aby byla čistší. No a pak jsem si říkal, prostě začnu čistit lesy. Jseš na to sám? V neděli a v pondělí jsem uklízel prakticky sám. V neděli jsem byl na Walkerově stezce a v těch lesích kolem Milešovky. Včera, to znamená v pondělí na Máchově stezce a směrem na Velbabu v těch lesích. Ale dneska jsem rád, že nás tady je víc. Je nás tady víc z mé školy, ze základní školy Bratří Čapků. Jsou tady prakticky všichni, kteří momentálně nemají online výuku. A chtěl bych jim za to moc poděkovat, protože samozřejmě lesopark je rozlehlý a na to já bych sám nestačil. Bylo vám něco odměnou? Našli jste nějaký poklad? V průběhu těch 3 dnů jsem našel opravdu skvosty. Kdybych měl jmenovat ty opravdu top, tak to jsou kryty na zářivky, podprsenky, použité vložky, rozbité talíře, flašky od rumu, od šampáňa, placky a samozřejmě spoustu a spoustu všelijakých plechovek, petlahví a tak dále. Ale nic z toho se nedá zpeněžit. No, to nedá zpeněžit, ale řeje z toho srdíčko, že to člověk dostane z toho lesa pryč. A já bych chtěl tímto poděkovat zaměstnancům základní školy Bratří Čapků za tuto jejich dobrovolnou činnost, za to, že nám pomáhají s pořádkem v lese a za to, že chtějí udělat něco pro čistou přírodu. Aby některé odpadky nemusely končit v lese nebo na zemi, tady na cestě, od toho jsou tady po celé cestě pytle a jak často se uklízejí? Tak v lese uklízíme pravidelně, dělají to pro nás technické služby Úpice, cirka každý týden projdou vytipované lokality. Samozřejmě nelze projít celou plochu našich lesů, ale ty hlavní lokality a místa altány a takovýhle technicky projdou každý týden. Jak často procházíte les a co všechno v lese najdete? Tak samozřejmě na kontrolu lesa chodíme tak nějak pravidelně v průběhu roku, celého roku a samozřejmě najdu různé věci, když to najdu, tak si někdy připadám jak popelář, protože celý rok prostě nakládám plechovky a lahve od piva, od vína a nějaký krabicový víno a takovýhle věci. A návštěvníky lesa, chtěl byste k něčemu vyzvat? Tak samozřejmě chtěl bych jim říct, že když jdou do lesa na procházku, tak můžou, když vidějí nějaký odpad, tak samozřejmě ho můžou uklidit, vzít ho, odvízt do popelnice. A na druhou stránku, když se budou chovat všichni návštěvníci lesa tak, že co si do lesa donesou, to si z lesa odnesou, tak v lese žádné odpadky nebudou a nebudeme co uklízet. Jo, není na to, když člověk pomůže. A když jich je na to přece jenom trochu víc. Pro Televizi ES Jaroslav Jebousek.